Triest stále závodí za triálový klub ze Zbraslavy, ale už poměrně dlouho jezdí s motocyklem typu Enduro a přizpůsobil mu i svůj styl. Na Kvínovském kopci startuje už řadu let zcela pravidelně. Tentokrát si připravil čtyřdobou 450 Honda a s ní jako jediný v této kategorii vyjel dvakrát až na vrchol. A vzhledem k tomu, že ve čtvrté i páté sérii skončil jen těsně pod absolutní vrchol, tak zvítězil. Takže na stupních vítězů stanuli jako druhý Martin Gomboš a jako třetí Lukáš Polívka. A k ním si pro vítěznou trofej přišel Josef Jerman, kterou převzal z rukou starosty Chýnova. A vůbec mu nevadilo, že stupně vítězů trvale skrápěl déšť. Jak je spokojený? Obrovský, protože to trvalo vlastně 17 let, co jsem jezdím a ten sen se dneska splnil, takže bylo to dobrý. Takže přestože pršelo, budete mít hezké vzpomínky? Určitě, já letos zatím jsem měl pár závodů teda auta a vždycky pršelo, takže já mám letos mokrou sezónu a asi je šťastná.